Máte to kromě jiného podle toho, že když vystřídá jedna vláda těchto kriminálníků jinou vládu, nikdo z těch zločinců z předchozí vlády nedostane do životí za vlasti zradu, za miliardové krádeže. Žijeme ve státě, kde bylo rozkradeno za biliony korun národního majetku. Nikdo za to nebyl potrestán do dnešního dne hodiny, za 25 let. Takže tady to není tak, že by politik nesl za něco zodpovědnost. To je stejný kriminálník jako ten, který ho nahrazuje. To je v podstatě cyklicky vládnoucí kruh kriminálních elit, který tady bude vládnout na věčné časy a nikdy jinak, dokud je nezastavíme.